Já jsem Petra a zabývám se tvorbou osvětových videí, které by vám měly přiblížit život osob s nějakým postižením. A to především z pohledu vzájemné komunikace. Dnes si budeme povídat s Peťou, který má poruchu autistického spektra, konkrétně Aspergerův syndrom. Peťo, co to znamená mít Aspergerův syndrom? No, tak já to řeknu takhle. Já to postižení ani na sobě nějak nevnímám, ani moc ne. Vnímají to lidi kolem mě, ale já moc ne. A jak to vnímají lidi kolem tebe? Tak každý to pozná. Jako, myslím si, že většina lidí to pozná, že... Podle čeho ale? Podle chování, že třeba takhle dělám tohle, když mám radost, no. Víš, že se třeba, když jsem nervózní, tak se takhle vrtám v hlavě. A to dělají všichni. No, a třeba se točím, se sluchátkama se točím. A co tě tak fascinuje na těch vlasích? Tak, na vlasích mě nejvíc fascinuje, jak vypadají. Sbírám jízdenky, které mám tady v těchto dvou krabicích. Mám jich už poměrně dost, mám už jich plné dvě. Klidně můžeš ukázat, jestli chceš. No, tak můžu. Třeba autobusové jízdenky. Aha. Ty jo. No. Tam to jsi všechno projel? No, nebo my známí třeba sbírají, když někam jezdí a tak. Tady mám třeba vlakové jízdenky na vlaky. Tady. Na vlaky českých drah hlavně, co třeba někam jezdím. A... Super. Takže je to tvůj koníček. Ano, přesně. A kam chodíš do školy? Chodím na základní školu Komenského 68, tady v Novém Jičíně. A kam půjdeš potom? Pak půjdu na střední školu Růžovku, která je vedle domova důchodců, což je ten... No, Růžovku, je, že bez, je bez, růžová. U Bezručovy ulice. U Bezručovy ulice a tam budu studovat obor zahradník. Super. A baví tě takhle práce venku na zahradě? Baví. Rád pomáhám, je to super. Tak když jste přišli na to, že váš syn má poruchu autistického spektra, tedy konkrétně Aspergerův syndrom? Vlastně už to od toho jednoho roku, od roku a půl, to už bylo jasné, že s Peťou něco není v pořádku, vlastně v noci nespal, byl hodně vznětlivý. A tak jsme začali docházet k psycholožce, jsme jezdili. A ta vlastně potom ve 4 nebo 5 letech vlastně zjistila, že ten problém bude větší, nasměrovaná na psychiatrii a vlastně tam potom asi v tom 6., 7. roce přišli na to, že teď je autista. Vlastně byl 2 roky ve speciální školce a pak byl i s asistentkou, byla učitelná asistentka, až do 7 let potom byl 2 roky v normální školce. Takže nastoupil do školy. A tak základka je taky běžná, že jo? Tak tam, jasné. Takže tam Peťa funguje s asistentkou. S asistentkou, s asistentkou. No, měli štěstí tady na to. I ten přístup ve škole teda, jako. Peťa může kdykoliv o přestávkách do kabinetu do toho, protože ta přestávka je pro něho nejvíc rušivá. Ta je pro něho nejhorší. A co jo? Přesně na té přestávce je? Hluk. Hluk, jo, hluk a to, a taková ta nejistota. Takže vlastně on má po škole takové různé kabinety, ty svoje známé a vlastně si jo, většinou je teda hlavně o té velké přestávce, je u někoho v kabinetě. Tož nám teda tam vycházeli všichni tři. Peťo, máš nějaké kamarády ve škole? Mezi vrstevníkami ne. Mezi s nikým z dětí se nekamarádí. My jsou vždycky mi byli blíž dospělí než děti. Vždycky. Čím si myslíš, že je to způsobené? Že bych jim nerozuměl nebo něco, ale já si vždycky víc rozumím se staršími, vždycky. Dobře. Tak jo. Takže jsem třeba v kabinetě s různými učiteli a tak. A o čem si třeba povídáte v kabinetě třeba, o přestávce? Jak záleží, jak s kým. Třeba povídáme si o železnici, o tom, co budeme dělat třeba o víkendu. Třeba o holkách si se pobavíme s dvěma asistentama, takže asi tak. A už jsi měl nějakou holku někdy? Nikdy zatím. A nedávám tomu moc šanci, nějakou budu mít, ale nevím, nemůžu říct. A chtěl bys mít nějakou holku? No, klidně. Kdyby byla ta možnost, tak klidně bych to bral. Super. Tak jo.
správné, že? Co si myslíš, že by společnost měla o autismu nebo konkrétně o Aspergerově syndromu vědět? Tak já si myslím, že nejdůležitější je, že prostě jsme jiní jako autisti, že jsme celkově jiní než třeba normální děti. To si myslím, že je to nejhlavnější, co by každý měl vědět. A jiný, můžeš říct nějaký příklad? V čem? Jiný. Třeba s těmi sluchátky, že se třeba tady tančím třeba u okna. Učil jsi třeba někdy ve škole nebo s někým jiným nějaké sociální dovednosti, dejme tomu udržovat oční kontakt, nevím, podat si ruce, nebo takové nějaké základní jakoby pravidla společenské, anebo jsi s tím neměl problém? Neměl jsem s tím problém. Jak to bylo u Peti s vývojem řeči? Peťa teda má dar řeči. Tím, že hodně máte okolí tím, co toho dokáže. Peťa vlastně až do těch 15 měsíců nemluvil vůbec, ale jinak jsme chodili teda od 4 let na logopedii, protože měl hodně svázaný jazyk. Museli jsme rozhýbat jazyk a museli jsme některé souhlásky zdokonalit. Ale myslím, a tam právě byla tak super ta logopedka, že nás učila právě i ten oční kontakt a tady takové ty dovednosti všechny. Jako bylo to všechno v jednom balíčku a bylo to perfektní. Ještě bych k té řeči chtěla říct, že tam vlastně jsou otázky furt dokola. Když si bylo řečeno 3 otázky a dost, protože náš Peťa dokáže zopakovat za jeden den i 20x jednu otázku. Jo? Já mu vždycky říkám, Peťo, co? 3 otázky, 3x a dost. Jo? Jenomže to u nás neplatí. A nebo i dost hodně, teď už to tolik nedělá, ale měl to hodně tu echolalii, že opakoval vždycky, když jsme něco řekli, vždycky opakoval ty naše poslední slova, jo. To taky bylo hodně, i teď to někdy opakuje, jo, že si třeba pak přistínu, že je tak zamýšlený a teď si to opakuje, to co my jsme řekli. A teď jsme se dívali, že třeba jednu písničku si spouštěl kolikrát? To bylo myslím 1719. A co jakoby vy vnímáte, že to je to hlavní, proč lidi by mohli poznat, že má autismus? Je to, jak bych to řekla, i jak chůze, tak i pohled, on je furt jako kdyby zalívaný, já vám to nemůžu říct, někam jinam. To je takové mější. A to druhé je to, že Peťa je, někdo by řekl, až úplně neskutečně čistá duše naivní. Nepoznává lidi, nepoznává je, když nejsou ve svém prostředí. Třeba učitelka ze školy, my když ji potkáme na chodníku, tak Peťa neví, kdo to je, kdo to byl. A máš rád vtipy? Tak vtipy nechápu. Nechápeš. Většinu ne. Já mám spíš rád hlášky různé. To je lepší než vtipy, hlášky. A třeba jaké? Řekni, oni jsou nepublikovatelné. Já mám nepublikovatelné. Co zprosté? Mělo zprosté slovo. No. Mamka říkala, že nikam nevycházíš sám z bytu bez mamky. Můžu se ptát, jakoby, proč to tak je? Tak já se bojím různých věcí, třeba psů se bojím, že by tam tady před barakem, já prostě nechodím vůbec sám, ne, nemám k tomu důvod. Nemáš důvod. A ještě něčeho jiného se bojíš, kromě psů? Co by tě mohlo venku třeba jako potkat? No, tak hlavně těch psů, nenapadá mě teď nic jako jiného. Ale hlavně těch psů. Je to tak celkově. Asi celkově, no. Taká úzkost, jo. My třeba, když fotíme na nádraží, kde teda psi nejsou, tak já, on pořád musí pořád mě vidět. A když fotím, asi jeho asistentka teda na nádraží. A takže já mu vždycky říkám, z jaké strany přijíždí vlak. Jo, takže kde už si má nachystat a já vlastně stojím za ním a musím mu dát ruku na rameno, že ví, že tam jsem, protože by byl nervózní. Prostě musí pořádně vidět, jo? Musí nebýt jako kdyby pořád kontaktu. Peťo, ty si vzpomeneš, co jsi dělal s paní logopedkou? Tak to už si asi bohužel moc nespomínám, ale dělali jsme toho dost. Různá cvičení, měl jsem, pokud si to dobře pamatuju, tak nějaký sešit. Tam jsem, nevím, co tam, tam něco bylo, tam jsme různé, já nevím, já už fakt nevím.
No, nějaké říkánky a takové jasně. Ostatní věci. Čeho si nejvíc ceníš na svojí mamince? Tak, cením si nejvíc toho, jak se o mě stará, že se mi věnuje, že mi doprovází všude, ať už na cestě do školy, při cestování, vlakem, autobusem, kamkoliv. Když jedeme kamkoliv, tak se mnou jede. A měla jste třeba nějakou strategii, díky které jste se jakoby vypořádala s tou skutečností, že Peťa má Aspergerův syndrom? No já teda musím říct, že z začátku vůbec. Jo, že úplně nevědomost, jo. Takže jsem četla hodně knížky, hodně mě pomohly právě i v tom speciálním centru. A pak vlastně to, já si myslím, že u každého je individuální přístup. Co zase já děkuju Peťovi, že mě naučil, až takový netrpělivý divoký člověk, že mě naučil trpělivosti. No, protože opravdu některé ty jeho špatné nálady, které byly, anebo i jsem ta má, že už člověk se naučil to, že v ten moment nesmí vůbec do ničeho zasahovat, nechat Peťu tak, ať to jde z něho ven, že a až se to uvolní, tak pak třeba sám přijde a řekne, že ho to mrzí, že to bylo tak a tak, jo. A co mě vzala jeho diagnoza? Já nevím, co mě vzala, nevzala mě nic, spíš mě to obohatilo. Opravdu spíš mě to obohatilo. Jo. Někdy jsou těžké chvilky, ale ty se vždycky překonají a pak je to většinou dobré, že? Většina je dobrá. Je něco, co byste chtěla sdělit rodičům, kteří se dozvěděli, že jejich dítě bude mít taky Aspergerův syndrom? U toho Aspergerova syndromu je to, že možná není tak viditelná navenek jako čistý autista, jo. Ale že ty děti vlastně budou potřebovat úplně stejně. Jo, jedná se i o to, že třeba Peťa se sám neosprchuje. Sám se neobleče, nezaváže si boty, mačičku se jí nenaučí. Jsou to prostě věci, které když ho necháte a se sám ráno převleče, tak je schopen si myslit spíš, že ho má znovu si ho být. Jo, praktické věci vlastně. Jakože potřebuje, abyste mu přesně řekla. Téměř se vším dopomoc. A třeba s tím sprchováním, tak konkrétně, co si myslíte, že tam je ten problém, že to nezvládne? Nezvládne si šáhnout na svoje tělo. Bavili jsme se i o chráněném bydlení, tak to jako vůbec, to zatím, že? To nechtěla ani slyšet, to vůbec nepřichází. Proč tě to děsí, chráněné bydlení? Tak, já nechci mluvit nějak moc blbě, ale mě děsí to, že bych tak, že jako nechci nějak mluvit blbě, ale přijde mi to, že bych to neměl takovou, jak to říct, takovou pohodu, jako mám třeba tady, jo. Tam by to nebylo tak vybavené, jak to mám tady, jako bylo, ale musel bych si to všechno sám. A tam bych třeba musel, tam bych byl a co by mi vadilo, že mě tam pořád někdo, že mě tam, jsem tam někdo chodil zkontrolovat a tak, že by to podle mě nebyla taková svoboda, si myslím, na jednu stranu. Nedokážu si tak jako tak uvědomit, no ale Peťa tak neodhadne, že, když je někdo, třeba i za bráchou přijde, když leží a už se ukládá nebo něco, tak prostě automaticky sundá brýle, přijde a jde na, chci je vyleštit a je mám na ráno. Vůbec nebo úplně to, co v tu chvilku někdo dělá a jak dělá, jo. Prostě teď tu je on má ty brýle a on je, prostě on, když si je tam dá, tak musí být vyleštěné. Jo, prostě on se nezamýšlí, jestli je teď zrovna tak hodnej okamžik, nebo není. Prostě jak to má naučené, no tak to jde, ať je to jak chce. A třeba nějaké speciální stravovací návyky? Ne, ona má nic zralého rád. Zralého? Zralého, všechno je zelené. Zelené banány, zelené jabka, zelený angréš. Všechno, on vůbec nemá rád měkké věci zelené. No. Jako ta konzistence toho. No. Ta konzistence, no. Nemá rád měkké. Ani když je to třeba takové moučné, to už není dobré pro mě vůbec. Brambory nemá rád rozvařené, ježiš, to by byla úplně potupá, nebo čoupané brambory, to musí být. Tak já fakt, my stojíme u toho hrnce a já furt zkouším prostě oni, jo, než bude ten bod, snad těsně před tím uvařením, já už to vypínám, protože jako kdyby se ty brambory měly rozpadat nebo něco, tak to by bylo a to vůbec. Jo, prostě všechno musí být tvrdé. Peťo, chtěl bys ještě něco říct?
tak uvažuju, něco bych mohl říct. Klidně, přemýšlej. Přemýšlím. Vy to vystřihnete, Ryšák. Klidně. Tak já doufám, že vám tenhle rozhovor přinese nějaký užitek, že to nějak využijete. A proč myslíš, že tohle natáčím? Jak jsi již zmínila, natáčíte to pro svoje vzdělávání. Pokud jsem to dobře pochopil, což si myslím, že jsem pochopil dobře. No, jakoby spíš pro lidi, aby věděli, pro veřejnost, aha, aby věděli, co to je Aspergerův syndrom. Víš? Dobře, tak jsem to pochopil částečně špatně, no. Nevadí. Ale jinak jo, je to pro moji diplomovou práci, to je pravda. No, tak aspoň částečně se nám pracuji. Tak jo. A či je ta kytara tady? To je moje, já hraju na kytaru. Fakt? Uh-huh. Chceš nám zahrát? To by bylo super. No. Tak jo? Zvládli jsme to. Zvládli. Tak jo? Super. Tak, padám.